Tak to byl dobrý cross country. Takovýhle rzezy mám rád, kde se dupá. Jo, já nerad. A zase to jde rychle, ne? To je jediný, kde můžu nahrát. No na oči se to jezdí krásně. Čo, je tam překvapila, jak tam máš tu zatáčku a hned je za tím off-camber. Takhle jak to tam tahne dolů. Jo, takový to... No, no, tam mi docela zatrhnulo teda. Všem jsem tam viděl, jak pojedu dolů.